Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska to bude takový vlog. Rozhodl jsem se, že vám zdokumentuju, jak tady budu dneska pracovat, budu malovat a řeknu vám hned, co budu malovat. Samozřejmě víte, nebo určitě jste se dozvěděli, že čekáme mimino, zhruba tak za 2 měsíce, takže já tady v ložnici budu pro něho malovat takový koutek, protože, jak jistě víte, když je mimčo malé, tak musí prostě být s těma rodičema. Takže aby byl prostě pořád s náma, tak mu to tady trošičku chci uspůsobit. Jo, tady tuhle tu stěnu přemaluju na takovou kávovou. A tady bude postýlka a komoda. A samozřejmě, až bude větší, tak potom bude mít svůj pokojíček, ale teďka bude pořád s náma. Je třeba to mimčo hlídat večer, jo, a tak dále. Takže tady bude s náma teďka obývat ložnici. No a já mu to musím trošku přizpůsobit, vymalovat, nějaké obrázky tady dát. Jak jsem řekl, postýlka, komoda. No a pokud zbyde barva, tak ještě vymaluju tady tuhletu stěnu, to čelo vlastně, jak máme my postel, uvidíme, jestli zbyde barva. Jo a ještě vymaluju tady tuhletu stěnu a tady ten kousek. Takže uvidíme, jak se mi to povede. Moc se mi dneska nechce, jelikož byl celkem náročný týden, ale je to třeba udělat, protože nás čas tlačí. Takže jdeme na to. Co, Vendulko, budeš mi pomáhat dneska? Co, budeš mi pomáhat? Takže vám to teďka ukážu. Takže tady jsem si oblepil jednu stranu, kterou budu malovat. No. A tady druhou stranu, kterou budu malovat. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Připravím si barvy. Nebo barvu vlastně jednu. Štětec. A rozhodl jsem si, že to nebudu dělat válečkem. Že to udělám normálně štětkou, ale kdyby to bylo flekaté, tak to pak přejedu válečkem. Jdeme na to. Tak, vezmeme si jednu štětku. Vezmeme si obli pilku. Kdybych to mohl pustit, že? Za chvilinku. Jo, a bude malo. Víš co, nechceš to dělat jak Mr. Bean, dáme tam tu petardu? Jo. Víš, jak to bylo? Jak on oblepil všechno těma novinama? Hodil tam petardu a byl vymalované. Ahoj! Akorát nestihl odejít. Přece. Nebo ten chlap tam s tím kloboukem a tam už stál ten otisk toho kloboukem. Jo, no. Pojď se ven, co zkontrolovat. Zubino. Ven, co zkontroluj to, stavby vedoucí. Ven, co zkontroluj to. To jsem si nikdy nechal. Nelízej to hlavně, prosím tě. Takže první vrstva je hotová, už mi aj zaschla, čekal jsem tak 2-3 hodinky. A jenom taková věc, doufám, že mi nebudete psát do komentáře, že to mám flekaté, protože
tady tyhle ty fleky, které vidíte, tak to dělá světlo, jo, tady tohle sto. Takže teď, když zhasnu, tak vidíte, že tam žádné fleky nejsou. Trošku možná jsou, protože se jedná o první vrstvu, ale teďka budu dávat druhou vrstvu, která vlastně zakryje takové ty různé čmouhy a mělo by to být OK, takže jdeme na to. Tak jo, to je pro tuto chvíli asi všechno. Já mám vymalováno, teď to schne. Takže zítra ráno vám všechno ukážu, jak jsem to vymaloval. Teď prostě to je flekaté, je to mokré, protože to schne a ještě vlastně, jak jsem řekl, tak náš lustr dělá jakoby odstíny. Takže to vypadá, jako by to bylo flekaté, ale není. Takže jsem se rozhodl, že ráno to ještě natočím. Jak tady máme čistěvočko uspořádané, kde bude postýlka, komoda pro Mimčo. A to všechno vám natočím ráno a vlog vydám teda zítra někdy v podvečer. Takže zítřejší ráno, 3, 2, 1. Takže dneska máme neděli ráno, jak jsem slíbil, řekl jsem, že vám to ukážu, jak to bude vypadat druhý den. Takže stěny pěkně vyschly a myslím si, že to je OK, já vám to teďka ukážu. Takže tady tohle to je jedna strana, vlastně jedna stěna, kterou jsem maloval. A teďka vám ukážu ještě druhou stranu. Takže já myslím, že to je v pohodě. Nikde žádné fleky, pěkně to všechno vyschlo. Takže máme hotovo. Takže nakonec jsme to vymysleli úplně jinak. Nakonec jsme přebalovací komoru dali tam, na tamtu stranu. Postel jsme si přesunuli úplně takhle. A postýlku tady do toho rohu nahoru dáme ještě nějaké obrázky a tak dále a tak dále. Tak jo, mějte se super, mějte se krásně, mějte se nádherně, mějte se skvěle. No a u dalšího videa zase čau čau.